A jindy, ale jindy třeba s tím si, bavíme se furt, třeba nechom vždyckýho, ale pak je den, který byl vždycky půjdne, a on prostě byl... Tady to funkci jídá, vole, a já říkám, no ty krávo, to je můj časný, vole, říká, vole, můj se klete, vole. Já jsem? Já už jako potom přes koncovku nejdu, ne? Jo. A ne, jak jste zvyklí, já vždycky se zapřu jakoby o tu koncovku, abych to mohl hodit. Furt nedojde ani ke koncovce, no. Teda furt. Pefa. No. A já jako doběhnu ke koncovce.